dalšího videa a dneska, ano správně, vidíte, že tady za mnou je cirkus a do něho dneska půjdeme se kouknout, jak to tam vypadá a tak. Vím, že cirkus je teďka trošku z módy, ale říkal jsem si, že na plakátě byly čivavy jezdící v autíčku a to bylo úplně super. A ještě tam bylo napsané, že tam je nějaká světelná show a to mě taky docela zajímalo. A je to cirkus Peroubsek. A už se pouští dovnitř, takže my jdeme taky. Ale to je velký cirkus. A teď mám misky a jdem dovnitř. A zatím čekáme. Takže nos už mám a show může začít. Představení už je za náma a my teďka čekáme, je to 15-minutová přestávka a zatím se půjdeme kouknout na lavu, ale doufám, že nás žádný nepopíská.